Dneska je, nebo ne je, chodí. Dneska chodí Mikuláš. No mě, koukej. A budeš hodnej? On si tě spolec s tátou. A to je nedává. Ahoj všichni. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Já vás zdravím u dnešního videa, u dnešního novýho vlogmasu, přeju vám krásný den. Doufám, že se máte hezky, že máte krásný, krásný den. My jsme teďko ráno tady měli takovou zapeklitou situaci, protože je pondělí, děti včera byly, nebo vraceli se od babičky a babička jim připravila svačiny, takže my jsme se nemuseli starat o svačiny ani nic. Nevím proč, Leo jí měl v tašce, ráno jí nějakým způsobem vyndal z tašky a odešel do školy bez svačiny. Já jsem to zjistila až pozdě prostě, protože jsem našla ten boxík a říkám, a zrovna Honzik se tady zastavoval, říkám, no má sváčku, on jo, měl to v sáčku, říkám, tak co je tenhle boxík? Tak jsem volala babičce, ty jsem se samozřejmě nedovolala a ještě to byl de facto čas, kde by to Honzik jako stihnul Leovi dovíst. No ale jenom, že jsem se jí nedovolala, tak nic, tak říkám, no tak při nejhorším budu muset napsat paní učitelce, protože Viktorce nemám jak a jeho nenapadne jít za Viktorkou. Takže nakonec jsem se babice dovolala a prostě ano, byla ta Leova svačina. A musela jsem napsat paní učitelce od Viktorky, jestli by byla tak hodná, udělala mi laskavost a řekla to Viktorce, aby šla bráchovi koupit svačinu, že jeho to nenapadne, to mají v třídě vedle sebe. Takže předala poselství, pak mi psala, že to teda řekla a vyřešili. Takže já ji teď pojedu, protože stejně musím do města s dětma, musím děti vyzvednout na angličtinu a tak. Tak zajedu paní učitelce někam koupit nějakou čokoládu. Já vím, že neberu platky, ale když byla tak hodná, tak koupím paní učitelce čokoládu, musím do DMka, musím nakoupit nějaký věci na doma, prací prášek, tyhle ty a tamhle ty. A pak nevím, co budeme dělat, vůbec nevím. Zítra mi přivezou maso, ve středu jenu na stříž. Jo, zítra musím taky vykoupat psy. Pro Sekabelu i Karolínku musím zítra vykoupat, takže mám zítra co dělat. A ve středu jedu na stříhání. Jsem moc líná na to si je stříhat sama. No, já teda frčím, ještě se musím zastavit v zásilkovně, protože tam mám balík a zítra už mi ho pošlu zpátky. Tak ho musím vyzvednout. No, ty mám klíče. Mám klíče. Ne, ter, holčička, počkej, ne, neskákej. Neskákej, mám světlý talovy. Tak, já už jsem vyzvedla děti. Vikinka už šla na angličtinu, teďko už tady mám jenom Lalonka a musím počkat, až se vystřídají. Tak si zajedeme teďko nakoupit, všechno si oběhnou. Ty máš hlad, jo? To máš z toho, že jsi nesně svačinu, kterou si mimochodem nechal doma. Ještě ti Vikinka musela kupovat svačinu. A všechno si oběhneme a pak se musíme vrátit, aby se děti vyměnily. Počkej, já to zavřu. Dřív to šlo, no. Počkej, kámo. Cože? Tady mají čekat pejsci totiž, víš? Já už jenom čekám na to, až dorazí švagrová s Vikinkou. A vezmu děti a pojedeme domů. Já jsem byla nakoupit. Já budu doma stříhat. No ale co je dneska za den? Dneska je, nebo ne je, chodí. Dneska chodí Mikuláš. No, původně jsme mysleli, že si ho děti užili dost u babiček o víkend, ale prej ne, prej by si hrozně přáli, aby přišel i k nám domů teda. Tak uvidíme. Tak uvidíme, no. Tak básničku. Pašli ovče balaši, či bedlaška šalaši, hajdom, hajdom, tyhle dom, hajdom, hajdom.
hodnej. Do příštího roku jo. Se polepšíš. Slibuješ? Ano. Ano, co? Že polepším. Jo. A budeš dojídat svačiny? Jo. Slibuješ? Mhm. Tak my si tě zkontrolujeme, ale za rok. Mhm. A co se gratuluje? Já hodně. Vicky! Kdo už je ten krade a do pekla se hrabe? Je nekci! Odstartujte si to. Pašli ovce balaši, při betleské šalaši. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim skázal. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. No, to bylo fajn. Leo, viděl jsi, jak se nám ten čert tady usadil? Jo. Já tady budu s tebou. A když ti nejde to poslouchání, tak já si tě budu hlídat, co říkáš? Nechce? Ne. Tak ale musíš poslouchat ty sám? Zvládneš to? Asi. Ne, já to chci vědět, zvládneš to. Tamhle to řekni do té kamery. Slibuju, že budu poslouchat. No, řekni to. Nevím. No, tak jdeš s náma. Ne. No, tak to tam slib. Slibuju, že už nebudu zlobit. To ne. No, máme to nahraný. Za rok si to zkontroluj. Za rok si to zkontroluj. A pokaždý, když budeš zlobit, tak ti to video ukážou. A já přijdu. Příští rok přijdu. A to bude na to. No. Tak básničku si řekla, tak se nemusíš bát. Tak vidíš. No tak vidíš. Ten už je postříkanej. Jsi postříkanej? Pěkný. Jo? Vicky to má taky postříkaný? Vicky s náma nemluví. Se mnou nemluví, no, dobře. Jsi můj pyžat. Já jsem to taky si s tebou nemůžu se mnou. A říkám nic? Já jsem si uřád ten čert se mnou na ten gauč, ne? To bylo drsný. Udělal si to bylo zajímavý. Udělal si pohodlíčko. A to byl mě to krškla. Škráp tě, já tam nic nevidím. Tě neškráp. Tě akorát umounil. Umounil tě. Okay. Hm? Pro štěstí. To dělá kameň. Já už dvakrát mě štěstí. Tak jo, no. Čertí, hrozej kameni, si přidáš mě štěstí. A já myslím ten. Tati. Dobře, no, tak. Tati. Tak děkuji, že jsi mě vybral s omilu. Babička mi říkala, že znáš nějakou čertici. Čertici? No, že znáš nějakou. Já. Hm. Jakou znáš? Čertici. Mm. Ona tě taky tam. Teď tě ani zapomněl. Haha. Zapomněl. No mě, koukej. Hele ty babičko. Pusu mi dej. Pusu. Mě už čertu hodilo do pytle. Fak. Krusy má to. Tady to. Už mi dodáš pučinku. On si tě splet s tátou. Tátovi nedává. Tátovi dává jenom na tvář. Děkuju. Dobrý, to už zase stačí, to už zase moc. Prosím tě, přestaň, dej mi pusu. Dělej. Nazdar. A ještě. Ne, stačí. Druhou. Dobrou noc. Čup, pusu. A dobrou. Dobrou. Pusu. Vždycky se vytvíjí jako ťátka. Jo? Teď to opravíš, jo? Dobrou. Tak jo. It's just gonna be you and me.